Milí posluchači, já vás vítám tentokrát ve čtvrtek 24.2023. A hned na úvod si povíme, jak to vypadá v Itálii s čísly, co se týče nelegální migrace přes moře. Takže ke dnešnímu ránu od ledna tohoto roku připlulo přes moře do Itálie 35 056 migrantů, a to nelegálním způsobem. Za stejné období v minulém roce jich bylo 8669 a v roce 2021 8604. No a jen tak, aby jsme si udělali představu, tak se podíváme, jak to vypadá vlastně s těmi příjezdy přes den. Takže tady máme prakticky, vezmeme to asi od včerejška, takže včera 378, předtím 341, 201, 422, 221, 14. to bylo 733, 13. 442, 12. to bylo 968 a tak dále. Takže vy vidíte prakticky, že skoro každý den jsou tady stovky příjezdů. 9. to dokonce přesáhlo 1000, bylo to přesně 1384. Takže si můžeme říci, že ke 24.2023, a to prosím k 8. hodině raní, pouze tento měsíc, tedy duben 2023, jich dorazilo 7366. No a můžeme se podívat na zastoupení té skupiny. Takže máme tady na prvním místě stále pobřeží Slonoviny, Guinea, Pákistán, Egypt, Tunisko, Bangladéš, následuje Sýrie, Kamerun, Mali, Burkina Faso. A další ještě pro představu pobřeží Slonoviny 5697 a Guinea, která je druhá, 4323, pak Pákistán, Egypt, skoro 4000, Tunisko, Bangladeš, skoro 3000, přes 2000 ta Sýrie a skoro 2000 Kamerun, Mali přes 1000 a Burkina Faso skoro 1000. Tak samozřejmě je tady velká diskuze o novelu toho imigračního zákona tady, nebo toho, jakým způsobem se tady bude udílet, jaká ochrana, nebo jak to vlastně vůbec bude fungovat. Samozřejmě jsou tady hejtmani z demokratické strany, to je ta progresivistická, proimigrantská strana, a jejich naštěstí málo, jsou tam asi 4, tak ze 20 krajů, tak ti samozřejmě chtějí strašně moc přijímat, ale brání se zuby nehty, aby náhodou na těch jejich územích, v těch jejich krajích nebyly vybudovávána nějaká ta další záchytná střediska a aby nemuseli nějakým způsobem se podílet tedy na tom boji a na té vlastně organizaci, když už teda tam někdo takhle přijede, a nechtějí s tím mít společného nic, tedy samozřejmě náklady. A co si budeme povídat, náklady na tyto věci, to je prostě černá díra. No a povíme si něco pozitivnějšího, nebo spíše takovou jakoby naději, a jedná se o Giorgettiho plán, teda ministra hospodářství Giorgettiho, Giancarlo Giorgetti, to je člen Salviniho ligy, a dá se říci, že skoro všechny noviny mají titulky něco jako, že snížit daně těm, kteří mají děti. No a liga právě vyvíjí tlak na to,
aby se toto stalo, aby se řešila vlastně ta situace, ten problém klesající porodnosti, teda tím pádem ta demografická stránka nebo ten demografický problém. No a Bitonci, to je také samozřejmě člen ligy, spouští hypotézu odpočtu 10 000 eur ročně, a to bez omezení ohledně teda nebo k výši příjmu. No a to jsou články, které vyšly dnes, 20. dubna, takže v podstatě se chtějí zajistit menší daně pro ty, kteří teda mají děti. No a jak už jsem řekla, tato zpráva ukazuje na možné řešení problému nebo jedno z řešení problému klesající porodnosti. Záležitost, na které exekutiva znovu trvá několik dní, se o tom mluví, a kterou právě premiérka Giorgia Meloni zařadila na vrchol priorit s cílem nalézt opatření již v příštím zákoně o rozpočtu. Takže tento závazek, na jehož základě vlastně ministr hospodářství Giancarlo Giorgetti, tedy z ligy, okamžitě začal jednat s návrhem, který by mohl brzy dorazit. Plán spočívá v rodinném bonusu na 110% modelu určeném pro rodiče s dětmi. Psalo se o tom ve všech novinách. Já četla Il Mattino, Di Padova, což je vlastně místní deník v oblasti, kde žiju, ale i deník Il Folio, kterém se zmiňuje například italská tisková agentura ANSA. V zásadě vysvětlují noviny návrh, který ministr v nejbližších dnech formalizuje jménem exekutivy. Je takový, že vlastně rodiny tvořené minimálně dvěma dětmi nebudou platit daně, nebo ještě blíže další exponent ligy, náměstek ministra pro podnikání Massimo Bitonci, uvedl některé podrobnosti. Snížení zdanění pro rodiny s jedním nebo více závislými dětmi neznamená tedy opuštění jednotného příspěvku, který vláda naznačila v ekonomické a finanční dokumentaci, že hodlá zvýšit, ale kromě toho dodává, by měl být znovu zaveden odpočet 10 000 eur ročně na každé vyživované dítě. Nyní je to 950 eur do 21 let, až do konce studia, včetně vysokoškolského studia pro všechny domácnosti bez příjmového limitu. To by měla být ta nová, jakoby ten nový návrh, tedy 10 000 eur ročně, a nejenom teda do 21 let, jak je tomu nyní, a pouze teda nyní je těch 950 eur, ale až do konce studia, včetně teda toho vysokoškolského, které je samozřejmě delší, a nejsou tam počítány vlastně celkové příjmy rodiny, takže to bude prostě mít na rok na to, jakkoliv majetná či nemajetná rodina. No a dále se píše teda, že co se týče tohoto návrhu, celá liga se toho dovolává. Dovolává se právě toho výrazného snížení daní z příjmu na podporu rodin, tedy domácností, a prakticky zvrácení průběhu takzvané demografické zimy. Jedinou zemí v Evropě, která už podobný zákon studovala, je Maďarsko, Viktora Orbána, poznamenává Il Folio, tento deník, a maďarský model vlastně takových pobídek pro rodinu byl v minulosti několikrát označen jako záchytný bod, tedy Meloni, ale i Salviniho, a tento typ úvah vyjádřil i právě ten člen vlády na jednom z posledním zasedání Rady ministrů, když hovořil právě o opatřeních proti klesající porodnosti
na kterých se pracuje, takže v tomto opravdu má teda velkou zásluhu speciálně ta Salviniho liga. Nicméně teda opatření pro porodnost, však stejně jako další závazky vlády od penzí po prodlužování smluv, budou muset samozřejmě zohlednit dostupné zdroje v tuto chvíli, otevřené deficitní prostory, které jsou v ekonomické a finanční dokumentaci. Letos je to 3,4 miliardy, tento rok a 4,5 je to na další rok. Jsou již nasmlouvány mimo jiné, a to i na snížení daní, takže na vše ostatní si budeme muset počkat na aktualizaci právě té ekonomické a finanční dokumentace na podzim. No a porodní nouze vlastně byla v centru debaty, jak už jsem řekla, několik posledních dní, zvláště poté, co i stát, to je teda národní nebo státní statistický úřad, potvrdil, v Itálii tedy, potvrdil, že porodnost je na historickém minimu, s méně než 7 novorozenci a více než 12 úmrtími na každých 1000 obyvatel. Takže to by bylo z Itálie. No a co se týče té demografické stránky, nyní se podíváme na Facebook Tomia Okamury SPD, protože já jsem si před 5 dny všimla zmínku, co se týče právě práce italského novináře Giulia Meottiho. Takže já bych vám tuto publikaci, kterou Tomio Okamura před těmi 5 dny dal na svůj facebookový profil, přečetla. Italský novinář Giulio Meotti na serveru Gatestone Institute upozornil, že západní elity cíleně podporují masovou imigraci do Evropy a není to v žádném případě konspirační teorie. Evropské obyvatelstvo vymírá a nahrazují ho imigranti z Afriky a muslimských zemí. Západní Evropa se mění v Afriku a Arábii. Dokazují to jasně statistická data. V sázce je osud celého západu. Evropané se musí naléhavě rozhodnout, zda chtějí své země transformovat na jinou kulturu, upozornil Meotti. Hnutí SPD nechce, aby naše země dopadla stejně jako západní Evropa, kde v některých městech mají migranti již většinu a kde má populace mimo evropského původu získat dle demografů většinu během desítek let. Proto se musíme postavit proti diktátu EU a globalistů. Ve Francii mají nyní obyvatelé neevropského původu ve věkové kategorii 0 až 4 roky téměř třetinový podíl, tedy 29,6%. Ve věkové kategorii 18 až 24 let je jejich podíl 17,1%. Ve věku 40 až 44 let 18,8%. Ve věku 60 až 64 let 7,6%. A ve věku nad 80 let 3,1%. Tato čísla nedávno publikoval Francouzský národní ústav pro statistiku a ekonomická studia INSEE, který zkoumal poslední tři generace. 16,2% všech dětí ve Francii ve věku od 0 do 4 let jsou děti nebo vnoučata imigrantů z Maghrebu. 7,3% jsou děti a vnoučata imigrantů pocházejících ze zbytku Afriky a 4% jsou potomci imigrantů z Asie. Bývalý belgický senátor Alain de Tex ve své knize Immigration et Integration avant
Kilnesua Troptar, imigrace a integrace, než bude příliš pozdě, uvedl, že Belgie v letech 2000 a 2010 přijala více než 1 milion migrantů, přičemž počet obyvatel Belgie činil 11 milionů. Belgický akademik a ekonom Philippe Vampary v rozhovoru publikovaném 5. září 2022 v deníku The Standard poznamenal: Brusel už není Belgie. Vampary provedl demografickou studii a jeho zjištění překvapí jen ty, kteří chtějí zůstat slepí. Během 10 let se podíl obyvatel Bruselu, jejichž oba rodiče mají belgické občanství, snížil z 36 na pouhých 26%. Minimálně 3/4 obyvatel Bruselu mají imigrační původ. V Bruselu žije více obyvatel marockého původu než Vlámů a Valonů. Kanada. 40 milionů obyvatel si v oblasti imigrace nyní klade rekordní cíle a plánuje do roku 2025 přijmout dalších 1,45 milionů legálních přistěhovalců. Deník New York Times napsal, že ve dvou největších kanadských městech, Torontu a Vancouveru, by již za 10 let mohly tvořit etnické menšiny 60% obyvatelstva. Nové oficiální britské údaje ukazují, že lidi žijících v Anglii a Walesu se narodilo v zahraničí 10 milionů lidí, každý šestý tedy. Od roku 2011 jejich počet vzrostl o 2,5 milionů. A to navzdory vládním slibům, že se pokusí imigraci omezit. V současné době je 90% demografického růstu Velké Británie generováno imigrací. Jen v roce 2015 přijelo Švédsko 163 tisíc imigrantů, což odpovídá 1,65% jeho celkové populace. V kombinaci s dalšími roky se jedná o demografickou revoluci. V roce 2015 se přibližně 17% švédského obyvatelstva narodilo v zahraničí. Švédský parlament v roce 1975 jednomyslně rozhodl, že Švédsko je multikulturní zemí, napsal Kjosti Tarveinen, profesor helsinské Aaltovi univerzity. V té době tvořili více než 40% imigrantů moji krajané Finové. Situace se však změnila. V roce 2019 se podíl nezápadních imigrantů zvýšil na 88% a polovinu 52%. Všech imigrantů tvořili muslimové. V populaci imigrantů tedy došlo k obrovské kulturní změně, neboť místo Finů se největší skupinou stali muslimové. Při současné úrovni imigrace se etničtí Švédové stanou v roce 2065 menšinou. Demografické změny v evropské zemi, která se nechala pohltit neevropskými imigranty, jsou rychlé, často extrémně rychlé. Francouzská demografka Michelle Tribalet napsala: Malmö mělo k 31. prosinci 2016 328 tisíc obyvatel. Lesebo mělo ke stejnému datu téměř 8 800 obyvatel. Lesebo je město vzdálené 230 kilometrů severovýchodně od Malmö. V roce 2002 měli děti narozené manželským párům, z nichž se alespoň jeden z partnerů narodil v zahraničí, v Malmö 48% podíl, zatímco v Lesebo měli podíl jen 12%.
O 14 let později, v roce 2016, se situace vyrovnala. V Malmö byl jejich podíl 58% a v Lesebo 57%. Tino Sanandaji, švédský ekonom kurdsko-iránského původu, který napsal bestseller Mass Challenge, masová výzva, čti masový problém, o tom, jak se Švédsko v důsledku multikulturalismu hroutí. Poznamenal, že přestože by nám to někteří ideologicky zaslepení historici chtěli namluvit, tak Švédsko nikdy nebylo zemí imigrace. Švédsko bylo dlouho homogenní zemí a teprve v posledních desetiletích začalo přijímat velké množství neevropských uprchlíků. Do roku 1985 mělo Švédsko velmi málo nezápadních migrantů, pouze 2% obyvatel, protože sociální demokraté, kteří byli u moci před rokem 1968, byli v těchto otázkách poměrně konzervativní stranou. Švédští politici se však zradikalizovali a v druhé polovině 80. let 20. století začala vláda přijímat velké množství migrantů. V letech 1985 až 2015 byla imigrace azylantů ve Švédsku v přepočtu na obyvatele asi 4x vyšší než v jiných západoevropských zemích, takže podíl obyvatelstva nezápadního původu za toto období vzrostl z 2% na 20% celkové populace. Tehdejší vlády věřily, že se švédský systém sociálního zabezpečení vyhne problémům, které byly již tehdy pozorovány ve Francii i v dalších evropských zemích. Fakta ukázala, že se mýlili, ale trvalo dlouho, než si to přiznali. Před 20 lety vydala Organizace spojených národů dokument s názvem Náhrada imigrací. Je to řešení úbytku a stárnutí populace? Nebyla konspirační teorie, byl to propracovaný pracovní plán pro západní demokracie, které se potýkají se stárnutím populace. A dnes je to mainstreamová politika. Stačí si přečíst, co tento měsíc řekl nositel Nobelovy ceny za ekonomii Richard Thaler. Potřebujeme více imigrantů, abychom mohli platit důchody. Hnutí SPD nechce, aby naše země dopadla stejně jako západní Evropa, kde v některých městech mají imigranti již většinu a kde má populace mimo evropského původu získat dle demografů většinu během desítek let. Proto se musíte postavit proti diktátu EU a globalistů. No a když už jsme tedy na stránkách na Facebooku Tomia Okamury, lídra SPD, tak se podíváme, co tam publikoval dnes ohledně rozhodnutí Evropského parlamentu. Takže čtu. Evropský parlament schválil další šílenost, která výrazně poškodí českou ekonomiku a české občany. Podraží to výrazně průmyslové výrobky, dopravu, energie, vytápění a výstavbu budov. Jak informovala ČTK, evropští poslanci v úterý schválili v rámci Green Dealu a projektu Fit for 55 ukončení vydávání bezplatných emisních povolenek v průmyslu do roku 2034 a zpoplatnění emisí z vytápění budov a silniční dopravy od roku 2027. Odhlasovali také zavedení takzvaného uhlíkového cla na hranicích při dovozu železa, hliníku, hnojiv nebo elektřiny z třetích zemí. Hnutí SPD odmítá Green Deal a systém obchodování s emisními povolenkami, protože tyto věci extrémně zdražují energie.
jsme jediná relativní vlastenecká síla, která prosazuje vystoupení České republiky z EU. Opatření mají přiblížit EU k cíli snížit do roku 2030 emise skleníkových plynů a alespoň 55% oproti roku 1990. Schválení změn v systému obchodování s povolenkami vítá český europoslanec Luděk Niedermayer, TOP 09, Evropská lidová strana. Evropská komise dle dokumentu vlády Ochrana klimatu ČR předpokládá, že náklady dosažení uhlíkové neutrality v ČR budou až dvojnásobné ve srovnání se starými členskými státy EU a odhaduje je až na stovky miliard korun ročně po dobu minimálně 20 let. K tomu se v Bruselu zavázal premiér Babiš a premiér Fiala. Zelený úděl též podporuje. Zelený úděl, který bude stát Evropskou unii biliony eur a naší zemi biliony korun, po koronavirové krizi může zasadit smrtelnou ránu naší ekonomice. Tyto propočty pochází ještě z doby před energetickou krizí a invazí Ruska na Ukrajinu. K tomuto rozhodnutí v Evropské unii se samozřejmě vyjádřila také Salviniho Liga a samozřejmě je proti tomu, takže opravdu čekají nás teda pěkné časy. No a když už jsme u té ekonomické situace, tak já vám pustím převzatý pořad z facebookového profilu poslance SPD Jiřího Kobzy a tam se dozvíte velmi zajímavé informace, co by se stalo, kdyby nebyl dolar. Nebo přesněji, co bude, když dolar nebude? Vážení přátelé, dobrý den. Vracíme se opět v našem seriálu Zrcadlo doby k aktuálním otázkám a k problémům, které se dějí okolo nás a o kterých se těžko dozvíme z našich veřejnoprávních médií. Jedním z nich je i to, co v skrytu stranou pozornosti většinou bohužel hluboce nekompetentních redaktorů zůstává v otázce finančního trhu. Takže když se odvrátíme od všech krizí, válek a všech mizérií, které na nás obyčejné občany zesílají supervelmoci, zvláště ta jedna, podívejme se na jeden velmi zajímavý vývoj, který se odehrává okolo nás, dost daleko od nás, ale ne dost daleko, aby nás to nezasáhlo. A u našich médií samozřejmě nepřekvapí, protože jednak nemají lidi, kteří by tomu rozuměli a jednak asi už ještě nedostali noty, jak to komentovat. Ale pojďme k věci. U nás na vsi se o pokrytcích a v lezoprdelkách všeho druhu říkalo, že až přijdou Číňani, tenhle si nechá ze šikmy toči a narůst copánek. Jsme dnes v situaci, že Čína už je za bukem a naše vláda, zejména američtí a po Macronově zradě, jak říká Miroslava Němcová, už méně evropští loutkovodiči, to sice zuby nechty zatajují, ale to se komunisti snažili taky a přesto před lidmi utajili existenci Rádia Svobodná Evropa, natož aby zamezili jejímu poslechu a jeho nahrazením báječnými špinícími novinami, velkými jak Plachta, prázdnými jak vyschlá řeka, jméno Rudé právo. Propaganda je sice všudy přítomná a dílčí částí občas bývá i úspěšná, avšak některé věci jsou tak evidentní, že nevidí jen, kdo je skutečně slepý. Ale začali jsme u Číňanů a tak při nich zůstaňme. Dnešnímu stavu světa bychom bez nadsázky mohli začít říkat juanizace na vzestupu. Nejde o Dona Juana, i když to tak
vypadá podle transkripce, což byla postava veskrze sympatická, ale jde o čínskou měnu yuan, který nás začíná poznenáhle nenápadně obklopovat ze všech stran. A jen to ještě úplně nevíme, nebo se tomu vědomí bráníme, třeba různými omezeními či sankcemi. A u těch začněme a pojďme pak v logice věci dál. Těžko najdeme země, které neakceptují zahraniční politiku Spojených států a jejich snahu o zasahování do záležitostí suverénních států a dominanci v mezinárodních vztazích, proti kterým nejsou uplatněná nějaká embarga či sankce. Druhý bod je, že sankce tlačí sankcionované země k hledání alternativních zdrojů, trhů a odbytišť. No, celkem logický vývoj. Třetí, sankce ve většině zemí způsobují inflaci, která často souvisí s ekonomickou provázaností na americký dolar. Čtvrtý bod, země pod sankcemi tedy hledají přirozeně alternativu k dolaru. Zlatem krytý rubl, čínský jan, obchodování v místních měnách a podobně. Za páté, Čína vlastní 1,11 bilionu amerických dolarových dluhopisů. Jejich uvolněním na trh by srazilo cenu na světových trzích na minimum a inflace dolarů by se obrovským způsobem roztočila. Za šesté, Saúdská Arábie, respektive královská rodina, aspoň podle toho, co uvádí ve svém filmu Michael Moore, vlastní zhruba 7% amerických aktiv. A země BRICS se očividně vydávají cestou dedolarizace dohodou o obchodování v národních měnách a přechodem na yuan jako měny na naftové a plynové transakce. Rusko a Brazílie už smlouvy s Čínou uzavřely a my víme, že další země, včetně kandidátských zemí do BRICSu, o tom reálně uvažují nebo dokonce už jednají. Stačí tedy tento malý exkurz do stávající finanční situace zemí, které určují tempo hry i druh míče, s ním se hraje. A toto už není těžkopádný medicimbál anebo fotbalová šiška z amerického fotbalu. Toto je pingpongová loptička, jak říkají Slováci. A v tom sportu byly ostatně Číňané vždycky světovými přeborníky. Míček létá lehce, rychle, falešně. Jde jen o to přesně se trefit. A bohužel to nám jde dost stuha. Domysleme ale svrchu uvedené teze do náležitých extrapolací. Pokud Čína uvolní dolarové dluhopisy, rozkymácí se světový finanční systém a v tom případě to ionizace vypadá jako příprava funkčního a stabilního systému, který ten dolarový nahradí. Minimálně v té části světa, která bývá označována za rozvojový, a jakkoliv mnoha jeho součásti, zejména některé asijské země, začínají ekonomicky i technologicky předhánět tzv. Západ. Situace dosud nedozrála a tak Čína využívá dolarové dluhopisy i jako platidlo a zisky z nich dává na investice v Číně a ve světě. Je otázkou času a pokračování nesmyslně agresivní americké zahraniční politiky a jejich satrapů, například v České republice, kdy ekonomická spolupráce zemí BRICS přejde plynule od ad hoc do systematické vojenské spolupráce. A nezapomínejme, že Rusko, Čína a Indie jsou jaderné mocnosti. Mimochodem Rusko a Čína již 17.4.2023 vojenskou spolupráci ohlásili. Za třetí, u nás doma západní korporace udržují žebrácké mzdy v montovnách, čímž nutí i jejich domácí českou konkurenci k nastavení mezd na velmi nízké úrovni. Na druhou stranu dovážíme levné čínské spotřební zboží, protože kdyby se vyrábělo tady, tak s těmi náklady, které tady jsou, je to neprodejné. A to umožňuje lidem i s tím málem, které si vydělají, přežívat. Ale zkusme si představit, co se bude dít, až se našim pirátům podaří dokonale zničit vztahy s Čínou a čínské dovozy ustanou. Snad si někdo nemyslí, že pokladní z Lidlu či živořící důchodce přestane kupovat levné čínské cvičky a začne si kupovat předražené originální adidasky. Závěr.
Je jasné, že pokud naše vláda bude myslet víc na korporace, zahraniční akcionáře v ČEZu a prospěchy a výdělky všech zúčastněných na místo prospěchu České republiky, bude se naše ekonomika propadat do dluhů hlouběji a hlouběji. Bude pak zajímavé, kdo z prchajících pachatelů, dnešním slovníkem ministrů či obecně politiků, se jako první nechá se šikmit oči a narůst copánek a podá si přihlášku do komunistické strany Číny. V tomto směru máme v naší zemi bohaté zkušenosti. Nevím jen, k čemu by Číně tihle neschopní šibalové byli. Já bych je nepustil ani okopávat brambory. Když to tedy všechno shrneme, máme výhled, co náš svět čeká. Já jsem se zahleděl do své křišťálové koule a mohu nabídnout trošku strategických úvah o nepříliš vzdálené budoucnosti. Tak za prvé, Čína společně s Ruskem drží obrovskou zásobu dolarových dluhopisů. Za druhé, rozběhla se řada jednání na téma dedolarizace obchodování v národních měnách, k čemuž vazby členských států BRICS a dohody o platbách v jánech, jsem už říkal, Čína, Rusko, Brazílie a další země o přechodu jednají, jednoznačně vedou. Za třetí, můžeme předpokládat a očekávat, že pokud se k juanové dohodě připojí země jako Indie, Irán, Saudská Arábie, Venezuela či Nigérie, budou je následovat i další země OPECu. To jsou státy, které vyváží ropu, samozřejmě mimo Spojené státy americké. Za čtvrté, nezapomínejme, že Čína, Rusko a Indie jsou jaderné mocnosti a proto obvyklý způsob, jakým podobné situace řeší Spojené státy, tedy vyprovokovaná revoluce, občanská válka a rozvrácená země, nebude použitelný. A koupit si její vlády nejspíš už nebude za co, protože dolar nebude mít hodnotu. Za páté, až se toto stane, pak bude situace nazrála k tomu, aby se Čína i Rusko zbavilo dolarových dluhopisů. Jejich jednorázovým uvedením na trh srazí jejich hodnotu k nule. Sice na nich výrazně ztratí, ale za to ovládnou značnou část světového trhu, a to nejenom s ropou. A to povede ke krizi ve Spojených státech, kterou rotačky Fedu, což je americká varianta centrální emisní banky, nevyřeší. Vedlejším, ale velmi důležitým produktem této operace bude zvýšení cen motorových paliv i zejména plynu, a to zejména pro Evropany. Za šesté, ve Spojených státech to samozřejmě vědí a proto se snaží zachránit své dolarové impérium tím, že své satelitní a podanské státy pomocí svých dosazených satrapů maximálně dolarově zadluží, aby si dolar aspoň tímto způsobem zachoval nějakou hodnotu. Konec konců, co jiného dělá naše pětikoaliční vláda? Za sedmé, řešením v tomto případě není válka, protože ty dluhopisy stále platí a světové burzy je přijmou, ať se bude kolem Tajvanu střílet nebo nebude. Za osmé, zde v České republice jsme a budeme ve vleku událostí, zejména s vládou, kterou máme, a s radou České národní banky, neschopnými něco pro ČR udělat. To, co nevíme, je, jak dlouho bude celý ten proces trvat. Zda měsíce či pár let, taky nevíme, až to celé praskne a dolar ztratí jakoukoliv hodnotu. Asi jako německá marka v roce 1930, co se bude dál dít u nás, v Evropě a vůbec ve světě? Budeme si kupovat americké zboží za jany? Co pak asi teď letí hlavou těm stoletým bankéřům na Manhattanu? Jejich obvyklá teze, když na ulici teče krev, my nakupujeme akcie, asi za jany nebude fungovat. Je možné, že si vytváří po tajmu jánové rezervy. No a když k tomu připočteme všechny ostatní krize, o kterých jsem mluvil v dřívějších příspěvcích a článcích v parlamentních listech, do kterých nás vláda dovedla nebo teprve vede, vychází mi z toho opravdu nechutný koktejl a velmi neradostné vyhlídky. Můžu jen dodat, že ve srovnání s tím, co jsem popsal výše, je ukrajinská válka jen hospodskou šarvátkou. Až tahle katarze odezní, co bude pak? Kdo se chopí moci v chaotickém světě, v Evropě, v naší zemi? Přijde další Hitler nebo Pol Pot? Cesta k diktatuře vede přece přes anarchii, chaosu, revoluce a občanské války až k tvrdé, kruté diktatuře. Je zde konec konců precedens Islámského státu, kde místní obyvatelé po 15 letech americké demokracie plné vraždění, loupeží a vůbec chaosu vítali středověký systém Islámského státu, protože říkali, že přinesl aspoň nějaký pořádek a ukončil chaotické zabíjení.
Převálčuje snad svět nový systém založený na čínském způsobu socialismu Maovy ekonomiky a Janu a zavede pořádek, kdy skorumpovaní úředníci budou veřejně střílení na náměstí a který najde mnoho stoupenců. To byl jenom takový nástin toho, co nás může potkat a k čemu vlastně se teď schyluje. Protože ta ekonomika a politická ekonomie jsou obory, které jsou naprosto neúprosné. A jakkoliv propagandisté se snaží maximálně mlžit a odvádět pozornost, tak toto je realita. Vážení přátelé, nechtěl jsem vás připravit o zbytky optimismu, ale je vždycky dobré vědět, co je za nejbližším rohem. Já vám přeji hezký den a těším se na další setkání. A nyní vám ještě pustím další převzatý pořad a je to z YouTube slovenského europoslance Uhríka, Milana Uhríka, a je to záznam z europarlamentu. Poslechněte si, je to velice důležité toto téma. Jedná se o digitální měnu. Bez ohľadu na to, či digitálne euro bude alebo nebude, právo na hotovostné platby musí zostať zachované. Totiž to, čo by znamenal prechod len na čisto digitálnu menu. Na jednej strane úplne nekontrolované digitálne meny znamenajú vážne rizika. Pranie špinavých peňazí, financovanie terorizmu, štátnych prevratov alebo vojen. Na druhej strane príliš kontrolované digitálne meny môžu vlády zneužívať na sledovanie svojich občanov, kontrolu občanov, prípadne na nútenie, aby ľudia kupovali len tie správne veci, alebo čo je horšie, v prípade potreby jednoducho dokážu nepohodlným občanom ich digitálne peniaze jedným kliknutím doslova a do písmena vypnúť. Veď si len spomeňme na protestujúcich kanadských kamionistov, ktorým vláda kanadská počas covidu zablokovala prístup k ich súkromným peniazom a zachránila ich tedy jedine hotovosť. A práve preto hotovosť musí zostať a naďalej zachovaná nielen ako platobný prostriedok, ale najmä ako nástroj osobnej slobody občanov. Ďakujem pekne. Chair, the digital euro is a solution looking for a problem, and for now would be best left on ice. Voor onze overheden hebben zien zitten in de richting van de absolute controlemaatschappij. Jetzt wissen wir es. Der digitale Euro soll uns diese Freiheit der Bargeldzahlung nehmen. These people don't see that if you encourage totalitarian methods, the time may come when they will be used against you instead of for you. Hvala vam kolege, današnja tema je digitalni euro. Kada govorimo o digitalnom euro, ja kažem gotovina, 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 gotovina je garancija slobode. Pozicija s koje ovdje nastupam je očuvanje sloboda i osobnih i ekonomskih. Dodám ještě, že toto video publikoval Milan Uhrík dnes a přidáme ještě jedno, které publikoval před dvěma dny, a jedná se o Brazílii a Čínu, takže také rezonující otázka, stále je to záznam z parlamentu, z europarlamentu, takže ještě toto jedno stále z YouTube Milana Uhríka. Francouzský prezident Macron po návšteve Číny vyhlásil, že Európa potrebuje viac strategickej autonómie a že by nemala byť vazalom Spojených štátov amerických. Nezvyknem súhlasiť s Emmanuelom Macronom, ale tentokrát si myslím, že mal pravdu. Pretože súčasná európska politika nedáva zmysel a ničí Európu. Najprv ste nás vohnali do konfliktu s Ruskom, lebo je to v zahraničnom politickom záujme USA. Potom ste prijali zničujúce likvidačné hospodárske sankcie, aby sme museli nakupovať drahší plyn z USA. Teraz nás niektorí ženiete do konfrontácie s Čínou, pretože USA vnímajú Čínu ako hrozbu pre svoju svetovú dominanciu. Ja neviem, namiesto toho, aby Európa uchopila príležitosti, ktoré ponúka rozvíjajúca sa Ázia, tak v každom hľadáte hrozbu alebo nejakého nepriateľa. Za chvíľu budeme mať sankcie proti celému svetu a celý svet bude izolovaný, ale nie svet bude izolovaný, to my skončíme izolovaní. Je najvyšší čas, naozaj najvyšší čas skoncovať s touto konfrontačnou politikou. Ďakujem.